takže už jsem vlastně, už jsme v tom kempu, už jsme tady asi hoďku. A já jsem to teda nenatáčela, protože jsem nechtěla to natáčet. A za chvíli se teda tu jdem tady projít. Ale potom, aby jsme to, musíme to říct jakoby mámě a tak dál. A já jsem vám teda zapomněla představit, že toho znáte, já už jsem vám ho říkala ve videí. No vlastně neříkala. No prostě je to takový můj kamarád, jmenuje se Tonda. Ahoj, mám taky kanál. Jo, ale už tam. No a takže teď vlastně už jsme v tom kempu, já vás za chvíli provedu, až se najíme, už jsme jako se najedli, ale Tonda se ještě nenajedla, takže potom. Já jsem takový takže otip, musím schodit, víš co. Takže máme úplně hodně času a už jsme teda jedli. Mám teda nový mobil, jak jste mohli zjistit, já už jsem ho natáčela a vypadá to teda takhle krásně, ale my se to teda projdeme, tak pojď. Je to plno stánku a zjistili jsme, že je to i takové jako kebab. To, já vám něco chci říct, to. My, já znám jednu to restauračku takovou, až otevřou, tak tam jsou hry různý, takže bychom si zahráli. Mám 10 korun. Teď čekáme, protože to je takový hřev, protože jsme si rozdělávali oheň a najdeme Ahoj Markétko, tohle je nový vlog o tom, jak jsme v Jenolicích, zdravíme tě s kamarádama. Ahoj! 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 Let's go! Čau lidi, já vás vítám u dnešního druhého dne, my jsme přijeli teda. Jdeme na túru a už je tamhle Tonda. Tady. Teda túra. A čekáme a pak pak půjdeme. Už je Tonda. Ahoj. Tady. No, včera byla taková bouřka, že jsem vám ani nenatáčela, protože jsem vypala prostě spojení. Nejde ani teď, takže jakoby asi ještě 6, možná 5 hodin nepůjde. A kdybyste si mysleli, že to je nějaký GoPro nebo něco, tak to je normální čelovka. Jste si nemysleli? Takže teď čekáme na ostatní a pak odjíždíme, teda jdeme pěšky, odcházíme, takhle jsem to chtěla říct. Takže tak. Takže jdeme se podívat kousek, pojď. Tak dá. Jako zase mám tu selfiečko, ji mám skoro po každý. A je to dobrý. Tak jen jsme už koukat.
A co se před chvílí stalo? Let's go! Víte, co se před chvílí stalo? Strejda, on si šel pro něco. Pro něco si prostě šel. A přišel tam David, to je jakoby můj přítel, já vám to nebudu říkat, protože víte, kdo to je. No, Davík. Ano. Oni si Strejda tady něco vytahlo. A David, jedeš autem na záchodky a ono je to kousek, to je prostě... Když budete tady rovně. Pojďte ukázat ze zástupu, jak tě to bově. To bude, stejně máš libový záběr. Takže ti to zaost. Takže tady vzadu, tak tam jsou záchodky. No a Strejda vlastně si vytahoval tam z auta a oni se dohodli, teda že je to. A Strejda napadlo. Že pojedou autem na záchodky, takže jeli autem na záchodky. Že něčím měli prostě, pojedou na záchody. Prostě jedou na záchody autem, když je tady hned prostě... To je jako když je ten z jedné ulice na druhý konec. Takže tak. Takže... Pokud možná vás wow. Vám představíme ještě naši kámošku. Skoro. A teď ještě stojíme, takže máme čas. A jedem teda do Děčína a z Děčína už jedeme rovnou do Duchcova.